Punisher je hra na Mega Drive. Dokonce na Rotax mám rekord. Na prvním místě. Ze tří. Takže už jsem to asi někdy hrál. Ale vůbec nevím, jak to vypadá. A tohle vypadá docela hrubě, to logo. Tohle jednobarevný logo na pozadí taky nevypadá nic moc, takže zatím teda nevím, nevím. Asi nechám intro. V Central Parku mariňák kapitán Frank Castle si užívá piknik s jeho rodinou. Ten den Castleova rodina objevila brutálního zabijáka, nebo co? Který nechtěl žádný svědky, tak zastřelil jeho rodinu, nebo co? Toho dne Frank Castle, Franková Castleová rodina zemřela. A toho dne Frank Castle zemřel taky, protože se z něj stal Punisher. A toho dne se zrodil Punisher. To říkám. Pokud jsi vinen, jsi mrtev. Obtížnost normál. Útok, skákání, speciální, movey. AB dohromady. Jo. Tak jdu na to. Vybrat si nemůžu, takže jenom pro jednoho. No, vypadá to podobně. Skákání, plácení. A oba dohromady znamená, že udělám speciálku. Počkat, mám speciálku. Nic mi to nebere, ale když někoho trefím, tak asi mi to ubere životnost. Jo. Tak to je to vymakanější. Protože některé hry, když udělám speciálku, tak zvanou obranu, že to zabije všechny okolo mě, tak mi to ubere životnost, i když nikoho s tou speciálkou nezabiju. Ale ty lepší hry to mají tak, že mi to ubere jenom, když někoho zabiju. Nebo zraním. K něčemu to prostě bude. Takže když já tady všechny zabiju a hodím speciálku, když tady nikdo není, tak mi to vůbec neubere. Teď proskočím nějakou zdí, ne? Co se tady děje? Punisher! Můžeš utíkat, ale nemůžeš se skrýt. Pistole. Můžu to tady pokosit trošku. Víte mi další pistole. Sudy. A ta grafika vypadá nějaká taková hrubá. Ta by mohla vypadat líp, kdyby si s tím dali větší práci. Co ty sudy můžeš sebrat? Můžu. Někomu je hodím na hlavu. Pojďte sem. Co je? Musím to provést. Já, počkat. Já si na tebe vemu ještě ten les. Nevím, jsem ho odhodil. Co se tady voháníš nějakou baseballku? Proč ji nepustil? Hele, kuře jsem mu sebral. Má posvačí mě. Já chci tu baseballku, dej jí sem. No, jak poslouchá. Jak se mi to líbí. Co mi to bereš? Počkat. Hele, jako... Ona mi zmizí, co to... Ne, já jsem si tam jenom odložil. Člověk si tady odloží baseballku a najednou už ji nemá, no. No, jako otočku jsem tomu dal. Kůdla. To házím? Jo, to házím. Počkat, jak jsem dělal tu otočku, to bylo nějak... Nějaký chmat speciální, zpátečnický udělám. Nahoru k těm... Já tady dělám otočku, neruš těma kudlama. Nahoru k němu je otočka. Aha, nahoru k němu zmáčknout. Můžu běhat. Můžu kotrmelit, ale úplně pomalu. Baseballku, já chci baseballku. Počkat, nejdřív nůž. Ježišmarja. No tohle je divný teda. To kutálení. To se skutálí strašně pomalu, pomalejš než já jdu.
že se budeš zvedat, nebudeš. Mám kudlo, ale bych ji nechtěl zahodit. Ale tamhle to jsem chtěl rozbít. Ne, jsem to tam nechal naživu. Zloduch prchá v autobusu. Ne, můj pistole. Jseš vyřízený. Skali. Sejmi ho. To je Skali, tenhle boss. Co tam tady za dřevorubce, proboha? Počkat, v tom automatovém panšerovi ještě se házal nějaký granáty, myslím, nebo něco takovýho. Ale zastav, ty blbče. Já mě zabil? Je to normální, tohleto. Já jsem taky skákal. Tak jak to, že jsem jenom já umřel. Teď si naběhni do tohohle. Tak, nečekal, co? Sakra, ono mi to došlo. Dej mi další sekeru. On mě poslal do zdi. Sekera mi zmizela, sakra. Hehehe, schytal kudlu. Zase můžeš mě přestat posílat do zdi. Kudla, tak. No jak to, že to projel? Teď jsem mu dal do držky pěkně kopačku. Tak, nějaká mačeta. Jsem ho sejmul, mám nula. Žiju. 120 000 bodů. A všechno, na co šáhnu, to se mi tady přičte jako bonus. Řekni mi, kde je tvůj šéf. Prosím, nezabíjej mě. Je v nějakém hradě. Díky a s Bohem. Co to je? Někam plavu. Jediný způsob, jak se dostat do hradu, bylo skrz trubku nějakou. Bruno tentokrát neuteče. Bruno je asi ten hlavní boss. Tak, jsem tu. Že by ta trubka vedla zrovna sem, to se mi nějak nezdá. No ale tady to jako, já rozbiju lavičku. Ona jenom zmizí. A vůbec se nerozpadne ani. To není úplně propracovaný. Jo, no tak. Polož to, když s tím neumíš. On to položí, až když umře. Je ta nevýhoda, no. Na. Ti to nestačilo. No, konečně. Můžeme jít dál. Tady bude bitka. Mi to vyrazili z ruky, nebo to jako stačilo jenom dvakrát seknout a už to nešlo? Ale co se tady objevuje za ženskou neviditelnou? Nějaká ninjice? Dej mi ten meč, ten se mi líbí. Kam šli tam ty umřeli, nebo co? Tady nejsou, tam jich bylo víc. Co to je, sakra, za vrtulník? Chci přehodit na druhou stranu, tak. Kde má životnost? Už je tuhá. Rozmlátím asi dveře. Nebo okno. Okno, asi. Ani jsem ho nerozmlátil až teď. A tady se zase střílí. A tady je blbý, že když já střílím, teď už ne. Tak nemůžu chodit. Když oni vystřelejí, tak já musím přestat střílet, abych mohl uhnout. Pozbírám věci, abych měl na konci bonus.
zbyto. Zabito. Asi to nepozbírám, ono mi to zmizí, no, ale aspoň budu žít. Tak. Když se mi nemůžu něco vzít. Help me! Tě osvobodím. Ženská je otevřená. Tady nikdo neřve. Myš. Hele. A hele, já mám granáty, jak to, že... Já jsem si říkal, že mám nějaký granáty, ale... Tady nějaký zeman tady visí. A jsem ho rozbil. 6 granátů. Čekat. Ale tam vůbec nebylo napsáno, že se nějak házejí. Ve vzduchu. Ve vzduchu se budou nějak házet. Padni, potřebuji vyzkoušet házení granátů. Ještě polezeš. Ona má životnost, takže ještě poleze. Tak, teď je tu, hej. Co je zase tohle? Můžete mě nechat chvíli tady vyzkoušet? Tak ve vzduchu v obě... Ne. Jak se ty granáty hážou? Ty s tím hasicím přístrojem, nebo co to je? To byl asi divný hasičák, teda. Já mám krátkou ruku a to nedošáhnu na něj. No, dej to sem. Já tě uhasím. To už cíp, jo. Celkrat je účinný. Já už nemám, sakra, to byla dobrá věc. A počkej, tam se ty granáty házely nějak ve vzduchu. Ale já jsem to zkoušel a tady to nic nedělá. Vyskočit a oba, ne. Já nevím, jak se to sakra hází. A teď kvůli tomu chcípnu ještě. Au. Co, ty seš za parchanta. Teď vás tady nakrájím já. To on mi prdnul klidně. A tady na něj čekám. Ještě dvakrát můžu seknout do někoho. Ještě jedno. No jo, jenže, co ty granáty... To bylo zajímavý tohle. Tady na to bych ty granáty potřeboval. Byl jsem naprogramovaný Kingpinem, abych tě ukončil. Aha. Asi když dopadne, tak mě to zraní. Musím vyskočit. To prčic, jak se můžu házet granáty, když tady mám dvě tlačítka. Nevím. Nic mě nenapadá. Ve výskoku v obě zkouším, nebo jedno, druhý, nic. Au. Vlastně nějaká speciální kombinace. No a je po mně. Víc jsem byl teďka narozený čerstvě. Mám být ještě naživu. Já jsem nechtěl k němu chodit. Jsem mu skopnul hezky ze vzduchu pěkně. Au. No se rozhodně chci připojit, protože oni mě okradli o granáty. No a to bylo hned po něm už. Lebza po něm zbyla. Prčic, jak se ty granáty hážou. Proč to není ukázaný v tom ovládání?
Na mě, že je tam ukázáno speciálka. A granáty ne. To bude asi moc nějaký jednoduchý. Dealer drog něco. Něco. Vlastně, zabíjejte mě tady klidně. Já nevím, proč si nejdete dealovat drogy a nenecháte mě na pokoji. Já vám je neberu. No, tohle to bych chtěl zničit. Ale hlavně bych chtěl umět házet granáty. Pauza. Uhum. Co bylo? Aha, tak přece jenom. Musím skočit a oba. Skočit oba. No jenže to musím nějak úplně přesně hodit. Přesně zmáčknu tu obě tlačítka najednou. Tady něco pojede. No ne. To je asi tohleto. To jsem můj natáh. Je, ale kuře. Nemáš sud na hlavu? Tak, chceš ještě? Tady, a? Tak. Hele, nějaká úzina. Se bude hodit, na. Já jsem tě obylem sebral, to jsem nechtěl. Počkej, stůj, tak tohle jsem chtěl. Co? Dej mi to, to bylo moje. Jestli mi to kvůli tobě zmizí. Ještě mám 3 rány. Vy jste takový parchanti. Teď jsem sežral kuře. Teď mi zmizla uzina. Ježišmarja. Tak ale když už to hodí, tak už to nemá mít. Zase čítujou. Má 0 životnosti, ještě tady bude otravovat. Je to sem. Jak to, že mám 4 kudly? Jako 4x s ním můžu seknout, ale můžu ji i zahodit. Chápu. Přištu jej, jsem si nevšiml. Ježíš, co je zase tohle? Není to ten boss toho prvního levelu, asi jo? Tady je nějaký slabý. Už je to normální nepřítel. No, vlez do náruče. Budeš zlej, když budeš stávat? Nebudeš, jsi blbej. Vyzkoušíme teď, když jsme si to ověřili. Jo, je blbej, je to dobrý. Některý nepřátelé během toho, co vstávají, tak ještě kopnou. Aby je člověk nemohl otravovat hned. Ale tenhle to nedělal. Jsem to s ním provedl. Jsem sebral a s ním jsem vyskočil. Já to chci vyzkoušet i s tímhle, pojď sem, já tě seberu. Tak seš normální. Vyskočím a hlavou do země. Dobře, že jo? Dej mi ten nůž, prosím tě. Tak, přiš tu, hej, jdeme pryč. Mám 4 seky. No, já věděl, že tady pojede auto. No, tohle je ale zase střílecí mise. To je zbytečný tady s nima bojovat ručně. Ještě něco? Aha, o sakra, co je tohle? Je speciální anténák. Já se můžu kutálet i nahoru dolů. No, to chci. Žiješ ještě? Tady zabiju. Už si pozbírám. Umři. No. A ještě máš ty náboje. Jsi novej nebo starý? Jsi starý? Kde jsi byl tak dlouho? No, dal mi novej samopal.
No, ale neseš další, jo. Tak to bylo rychlý. Sud si nechám, až mi dojdou náboje. Trošku to tady postřílím. Umírají rychle, jo. Ty máš nějakou trubku? No ne. To nedovoluju, ale můžu si ji takhle vzít, abych za ní měl body. Někoho s ní přitáhnu a pak si vemu ještě ten samopal znova zase. Vypadni, dej to sem, zastřel ho. Tak. Abych si taky pošahal. Dobrý. 3 sekundy, sakra. To asi mi dojde čas, bych řekl. To není dobrý. Au, zabil mě čas. Co je zase tohle za Terminátora? Sakra. Došel mi samopal. Čekajte, já si ho radši vemu. Káš, můžu tě vzít? Já nechci se kutálet, já ho chci vzít. Já ho nemůžu vzít. Ale můžu. A musím asi zmáčknout, jo. To bylo vždycky bez mačkání. Kolik jich tady ještě bude? Mi chce podávat ruku furt. Zákra, už teď už mi ji podal. Pustně. Tamhle prstý. Pustně, doprčit, ty parchante. Tohle si chci vzít tak. Teď si to vyřídíme. Ne, žádný podávání ruky nebude. Tak už nemáš co podat. On ten tam nevede. Tam jde sám. Se proskočil oknem. On neumí chodit dveřma. Všechny na jednu hromadu. Tohle si ošahám. A jdu na úplně opačnou stranu, než se běžně chodí. Jsem si na něm stupil meč, to je blbý. Třeba bych něco novýho. Tady jsem viděl nějaký nůž, nějakou čepel. To znamená, že ještě žijete, když nevypadla teď. Tak pojďte na porážku. 1, 2, 3, 4, tak. 1, 2, 3, 4, tak. Tak se mi to líbí, tohle to asi odstraním. Nebudu si na tom plejtvat seky a zase do okna. Ne. Zlešení dolů, jsem tam mohl skočit rovnou. Ježíš, tady je tenhle ten jezdící boss, toho si pamatuju z automatu. Nyní jsem skončil. Jau. A tady to asi bude podobný. O, se mi povedlo. Hodit granát. Ježíš Maria, jsem chtěl. To neužehlo, ku podivu. Se divím. Už jsem chtěl skákat a házet granát. No tak to je trošku. Jsi trošku přiblblej. Já bych třeba chtěl hodit ty granáty, tak, ještě jednou. Tak. No, teďka už. On je tady nějaký zaseklej, ale moc nepomůže. Možná. No, už mě začíná zajíždět. Co ty rakety tam lítají někam? Už je skoro mrtvej. Já jsem ho sejmul. On neměl nohy. Měl místo nohou pás, nohou pásy. Na třetím. $40,000 za sebraný věci, jestli jsem dobře koukal. Kdybych si nasedl do toho pásáku, tak bych to měl teďka jednodušší. Co je tohle? Ready? Mám se střelat sudy. Nějaký bonus nebo co? A mi ujel jeden. Nevím, jestli mi ujel. A nebo jsem ho na poslední chvíli sestřelil.
Ženská. Asi zabít nemám. 20, že bych ho trefil. Extra life? Hm, tak asi dobrý. Střílíme, ale zlatá cihla tu chci, tohle chci taky, všechno chci. Ty sudy bych nemusel úplně rozstřílet, bych jim potom mohl hodit na hlavu. Ne, ono to tam zaměří, ale. Všichni pozabíjený, rychle to pozbírat, než to zmizí. Jediný jídlo nemizí, to je dobrý. Ne? Ještě jsem ho sebral, jak bych odešel a nechal ho tam. Já jsem věděl, že se ještě vrátíš. Musím nějak rychle zpamatoval, ale hned mi natáh. To bylo dobrý. Což tady ještě? Dej sem tu sekeru. Se bude hodit. Tak. Čekat. Nařežu tady tu ženskou, to vypadá nebezpečně. No, co mi to nepovedlo teda? Ještě tady jde. Ona ta ženská umřela. Už se nevrátila. Nestíhám sbírat. Jediný, co chci sebrat, míru milovně ty nože. A oni mě k tomu nechtějí. Ale je tady. Je možná ale nějaká jiná, nevím. Co to bylo? Ježíš, vrtulník. Tamhle mám věci, no a už mám prd. Všechny hezky nahromadu, tak se mi to líbí. Tenhle už si vemu. Budeme řezat. Tak. Je to vůbec ženská? Luna. Ty může být chlap? No. Ale prsten. No, tady už jsem nikdy nebyl. No, aspoň o tom nevím. Au! Tak do toho není dobrý sekat. Tady do těch elektrických izolantů, nebo co to je. Zrovna takový pěkný věci na zničení, to vypadá. No, já nemůžu. Dej mi ten nůž, co jsem po tobě hodil. Jsem se jenom odložil. To radši nechám, no, ale... Mě to líto. No, teď jsem ještě zahodil. A tady jsou schůdky dolů. Co ty tady? Jsi nějaký novej nebo co? On to hodil po mně. A myslel, že vy to neumíte házet. On mi seknul sekerou do hlavy. Nešlo se brát. Pěkná hromádka idiotů. Jsem to zahodil. Jsem se hromadil na druhé straně. No, tak počkáme, než je tady umlátím všechny. Dva nože, takže si je ušám, obávám mu jeden. A půjdu tady dolů, já nevím, já tam nechci jít, abych nespat. Ale vypadá to, že... Tam půjde sám. Ne, nepůjde tam vůbec. No, to bylo jenom tak jako grafika. No, teď jsem to zahodil úplně zbytečně. Bych si tady s dovolením vzal ten meč. O. Dobrý.
jsem nečekal, že mi takhle vyhoví. Stejně jenom ošám baseballku a vemu si zase meč. Au. Tohle jsme si teda nedomluvili. Ježišmarja, tak. Konečně ta baseballka zmizela. Co je? Ono to nezabíjí, no. A když utíkám, abych to opravil. Já jsem to načasoval. Ono to nevyboukne hned, aha. Co to? Zase mi zmizí. Zmizí mi. Nůž a nemůžu se tam k ním dostat. Sakra, to je Maglajsa, nic nevidím. Hoď ho tam po něm, tak. Mám si meč. Pojďte si k tomu, tak, a hezky, a bum. A to kotrmelení je tady úplně napad, když je to pomalejší než chodzení. Což tu, hej? Nařežeme, zahodíme, vyměníme, pokračujeme. Ještě něco? Ještě něco. Furt ta samý. Tamhle je nějaký hasák. Hasící přístroj. Aha, to je tohle. Jsem si toho nevšim. Tam bylo jak nenápadný. Pojďte nahoru, tam se blbě trefuje. Už mám jenom jeden fuk. Tak, jsem si to krásně využil na oba. Já nevím, kudy se tam leze. No, blbě. Takže jsem si nevzal nic z toho. Ani ten nůž, ani tu sekeru. Jo, mě přetáh. Pojďte sem, proboha, vy tupci. Nevíte, že tam se blbě chodí. Tady se zabíjí líp. A furt tam budou padat. Nedaj si říct. Ježišmarja, další, kolik jich tady bude? Baseballku si vemu. Tak. No, tohle nevím. Odkud si to mám vzít? Takhle. Sakra. Tak, takhle zahodíme. Jdu za tebou. Vstávej. Umře radši. Neseklo se to. Jsem tady půl hodiny a furt zabijím dokola ty samý. Ještě mám čas teda. Mohli vám tady něco udělat. Nezničil jsem tohleto. Tady byl nějaký ten jeřáb. Teďka už je tady rozbitej. Co mi to zdá. A náš starý známý. Na, tady máš sud, ty vždycky chceš. No takhle ses mi odvděčil. Tak tě zabiju. Vím, že jsi blbej při vstávání. Toho využiju. A je po něm. Ježiš, on je tady zase ten druhý, druhobarevný. Ale rozbitý okno. Já můžu ničit okna. To mě baví. Ale já můžu i odrazit hozený nůž. No, sakra. Ten velký, když se rozdovádí, tak je nezastavitelný. Jenže mě tady otravují tyhle ty malý prdi. Tady rozházím všechno na všechny strany a bude klid. To zvrátil se žodnej. Já řežu. Ještě musím rozmátit okna na druhé straně, uhněte. Aha, to je jenom jedno. A stejně ho musím rozmátit, to je moje mise. No to asi nejde. Asi ne. Já tady budu měnit místo, aby to házelo.
To je blbá věc, no. Když mám jednu věc, kterou chci hodit a stojím na druhý věci, tak on místo, aby házel, tak seká. Tohle okno to teda už přežije, bohužel. Hodil jsem granát nějaký sudy. A to vypadá na bose. Takovou mutační ruku s raketometem zkombinovanou. A kdybych k němu nestál zády. A docela jsem ubral. A vypadá jako těžký boss tenhle ten teda. Na rozdíl třeba od toho prvního. Už má nula. A po něm byl lehký. Jsem se teda zbytečně bál. To jo, 68 věcí jsem sebral. Punisher udělal dost. Škod. Najděte, kde se skrývá a přineste mi jeho hlavu. Někdo tady je. Konečně jsme ho našli. Kluk si promluví hlavu. To si ale spletli, oni to moc nepochopili. Já si jdu pro jejich hlavy. Co to tady mají na počítač? Moc jsem se ani nepodíval, jaký to má operační systém a kolik to má paměti. Už jdu dál. Hele, myš, já chci myš. Mě tady otravujete, ani myš si nemůžu sebrat. To stejně určitě nejde, ale chtěl bych to zkusit. Ani tam nemůžu vylíst, si myslím. No, je v tahu. Není. Myško. No, já jsem si spletl tlačítka. Myšičko, pojď sem. No, já jsem ho chtěl sežrát. To je asi tohle. Hele, myš. Se koupe. Tady mám zase střílení, nemůžu sbírat myši. Myš, tady je myš. Myško. Šum, ona nejde se brát. Ona tam jenom blbne. Co to tam je? Další myš, jo. Nejde. Škoda. To byly tvrdý dveře, teda nic tam není. Jo. No, tady máte sud. Ještě jde použít jednou. Sakra, jsem to udělal obráceně. Jsem vzal nepřítele a hodil ho do sudu. A jsem chtěl vzít sud a hodit ho do nepřítele. Otcem. Nebudeš mě tady obcházet. Budeš. Už je tu, hej. Já je potřebuji srovnat nějak na jednu rovinu, aby mi nechodili do zad. Jenže... se to dělá těžko. Ještě budu házet kudly. No pojď s tou kudlou. A ty ne, z té druhé strany. Když mám všechny nahromadě, tak zase hážou kudly. Já nevím, proč ty věci zmizejí, sakra. To nestíhám sbírat. To přece zase tolik nezabírá v té paměti. Aby to tam nemohlo ležet, dokud je všechny nevymlátím. Mám rozbít všechny ty dveře, když to lezou samý nepřátelé akorát. Stejou mu sudy. Na. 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 Ty jsi mi rozbil sud, tak to jsi přehnal. Tam je co leží ve vodě, já nevím, co tam je, nemůžu si to sebrat.
trubka. Ještě jedno máchnutí. Tak. A trubka došla. Mám to rozbíjet? Bude tam něco dobrýho? A bude tam nic. Se tohle za okno. No se proskočím, ne? No, on ještě žije. Už nežije. Podle řevu. Tady bych mohl vyšplát nahoru třeba. Ne. A kdybych to neodevřel, tak oni nevylezou? Nebo jak by to bylo? Tak by to asi čekalo, až to odevřu. Vlastně bijte mě a já vás nemůžu. Mrtvej, dobrý. 20 sekund, tak ještě někdo tam vyčuhuje. Natahoval nohu. Dobrý. Stačilo. No nestačilo jim to. Zase tenhle ten požárník. No, bylo dobrý. Tady vymlátím z něj duši. Tohle upálím. Tak. To bych si chtěl aspoň ošahat. Ne, já jsem si chtěl vzít ten hasák. No, měl stejně už asi jednu střelu jenom. A ne, známej. Tebe nesmím nechat rozdovádět. Já mám nejradši v těch hrách, když jdou hodit někam takhle ze skály dolů, ale tady to nejde, no. Už je mrtvý, jo. Jsem si ani s ním nepohrál pořádně. A ještě jsi tady ty. Pojď sem. Z druhé strany. Ježiš. Teď už jsme to tolikrát nacvičovali. Děláš, jako bys tady byl poprvý. Tak. Tak máš su po druhý. Jsi normální. No, vidíš, že to jde. Tak kdo chce sud? Dávám zadarmo. Ježíš, tenhle ten obchodník s nataženou rukou. Ježíš Maria. Jak to, že ho sud ho netrefí, ale on mi ruku podá. Pust mě! Dobře. Co to? Tam mám nějaký jezdice? Šáhla na mě smrt. Poslední připojení. Ale ne, to není dobrý. To zase skončím u posledního hlavního. Jak mám ve zvyku. Nebudu na tebe tady šahat na konci obrazovky. Pojď si hezky blíž. Tam jsou zase nějaký hvězdice. Já tam nejdu. Nejdu tam. Hvězdice. Ježíš, novej. To jich je tam kolik. Vůbec nic mu to nedělá. Ještě mám něco, nemám. No, má sice polovinu životnosti, takže mu to asi něco dělalo. Pojď, prosím tě, trošku přidej. Jediný, co má, jsou nohy a neumí je pořádně využít ani. Třetí, jasně, no, tak asi budu dělat čárky asi. Teď sem spadne čtvrtý, ne? Mám 7 sekund, teď už sem asi nikdo nespadne. Už musí být konec. 5 sekund. To je normální. Jak jsem to měl asi stihnout? A nevím, jestli se z tohohle dá nějak dostat, nebo... Co to mělo znamenat s tím časem? Mě tady zabijím nějak divně pomalu, nebo co s tím mám dělat? Aby rychle chcípli. Seber to, sakra! Tak já nevím. Ježišmarja! Granáty nepoužívám, protože se blbě hážou. A hlavně tyhle strašně dlouho trvají zabít.
prostě mě to odpálí, jasně, nula života. Skoč do roury a jdeme. Ne, ale konečně nějaký hezčí prostředí. Les je vždycky nejlepší. Je po nich? Není, jo. Je. A tady mám hodně času, tady bude 1000 nepřátel. Jau. Hezky mi prdnul. Asi radši půjdu nahoru. A se mě obchází. Si nedá říct. Ještě mají takový hrozně dlouhý životnosti, že do nich musím 1000krát mlátit. No, tenhle má zase kudlo, takže bude chodit daleko a házit i po mně, že jo? Tak co, objeví se nový, nebo mě konečně pošlou dál? Pošlou na mě sudy. Já teďka už jsem připravený. Teď už je nepošlou, no. Když jsem připravený, to je jasný. Je klasický zákon schválnosti. Nevím, jestli se vyplatí bojovat tady u kraje obrazu, to se většinou nevyplácí. Ale tyhle ty mě nemůžou ohrozit, protože nemají žádnou zbraň na dálku. Takže ty jsou celkem v pohodě. Horší jsou ty nožaři. Jo, to jsou přesně oni. A má to docela velký záběr, že mlátím hodně nahoru i dolů. Musím tolik na jejich úroveň a zmastí je to všechny. Dejte mi to. Prčic. Asi vylezou z lesa, že jo? Postřílet. Se k tomu nedostanou. Aha, ještě jo. Střílení je lepší, že to trvá méně času, než umřou. Takže když se s nima musím mlátit půl hodiny. Teď do toho stačí praštit. Co mi to dali? Životnost by mi mohli dát, no, jezdit se nechci. Co je zase tohle? Zase ženský. To dělá zase vrtulník. Granát. Hele, žrádlo. Jasně, hned mi uber. Tady je granát. Už. Dobrý, já nechci, aby tady byly obě najednou. Je srovnám na jednu hromadu a budou vypadat jako, že jsou jedna. No, takže jedna umřela a druhá se tam zrovna narodila nová. A nebo to je furt ta samá, ona se jenom teleportuje. A vyjíždí ze země. Jsem se nestihl podívat na její životnost, jestli je to furt ta samá nebo nová. Každopádně už jsou všichni mrtví. No, prostě ten tam byl. Jsem neměl šanci ani sebrat. No, co je tohle? Nějaká hezká bouda. Cíl potvrzen. Eliminovat okamžitě. Nevím, jestli tenhle ten taky mě zabíjí, když skočí. No, se neměl chodit na blízko. A tady asi umřu, tady asi skončím. Kdyby tady nechodili tyhle ty páprdi malí. Jak to, že jeho to nezabíjí, toho malého páprdu, a mě zase jo? Zase nespravedlnost. Něco, co zabíjí jenom mě.
No, už měl málo. Game over. Ale ne. To je škoda. To ještě nebyl. To je prostě recyklovaný boss tohleto. Game over. No, a jenom dvě připojení. A není tam lehčí obtížnost? Jak to tam bylo? Už to nejde odmáčknout. Je tam, že jo? Easy. No, tak to si dáme na easy ještě. Jsem na to zvědavý, jestli tam bude méně nepřátel, anebo jestli budou rychleji zabíjet. Abych spíš byl pro to, aby šli rychleji zabíjet, ale to se asi nedočkám. Protože to zabíjení je docela umorný. No, nějaký prachy z něj vypadly a nejdou se brát, no to ne. Umřeli docela rychle, ale nevím, jestli je to normální. No. Tady na začátku je to možná lehčí už po každý, ale to uvidíme dál. Jo, já mám zastřelit, nechci se s nima tady mlátit. Kuře. Tak jsem ho tam nechal. Jsem si ho mohl vzít tady na začátku, nemusím šetřit ničím. Ale tentokrát jsem si vzal tady tu budku, nebo co to bylo? Minule ne. Minule jsem to vymlátil a ujel mi obraz. No, takže když vyskočím, mám baseballku. A když s ní vyskočím a mlátím, tak ji zahodím. To si taky nemůžu vzít, nevím proč. Nebyl jsem v dostatečné vzdálenosti teda. No, to už si taky nevím, že jo, když to vypadlo za obraz. To mám prostě smůlu. Tak, tady bude ten normální... No, ne normální. Tady bude ten boss, který je potom normální nepřítel. Ale tady je mnohem zlejší. Aspoň se mi tak zdálo, uvidím, jak to bude vypadat teďka. Ještě k tomu na easy. Aby tady neotravovali ty parchanti. To bylo samozřejmě mnohem lehčí, ale proto tady právě jsou. Tak se sekerkou hezky naporcuju. A je tu hej. No, dělal nějaký jiný vylomeniny, to jo, ale... A to easy, to bylo easy. Stejně mám polovinu životnosti. Teď se ještě podívám, jestli do dalšího kola mi to dodá naplno dál. Je to dobrý. Tak doufám, že na easy se dostanu dál. Takže tady zničím tyhle ty lavičky, které nemají efekt. To je teda opravdu divný. Já si tady míru milovně ničím lavičku a on mě kopne ze zadu do hlavy. Je normální. Za to je zabiju. Můžu spadnout tady? Asi ne. Nemůžu. Tady budou ženský. Ne, to je blbost, tady nemůžou být, ne. Takhle hned na začátku, že by byli. Jsem měl za to, že tady budou. Určitě jo. Myslím, že tady jsou. Teď, pojďte. Nejsou. Tak to bude jinde, kde je to podobný. Počkej, než tě zabiju, asi to pozbírám, jo. Dobře,
abych si jaký vzal. No, teď mi kvůli němu zmizela pistole. Proč já nemám pistoli, když tenhle tady byl ještě na zastřelení normálně. Vylez. Umřel radši. Jaký dobrá věc. Ale já vás tady nenechám. Protože vy mi něco dáte. Takže mi nic nedalo. Víš? No jenom když stojím v cestě, tak se mnou pomazlí. Ale asi mi to stejně nic nedá. A tady bude ten plamenometák. Si stoupnu takhle chytře zádama ke zdi, takže budu absolutně v bezpečí. Nic mi nehrozí. No pojď. No jenže on tady moc není ani. Jeden nepřítel. Bych byl v bezpečí i tak. Aby to nebylo asi moc easy. Vypadá to, že to je nějak moc jednoduchý. Rozbiju dveře, ani z toho nevylítnou třísky. Ten blbec si popravil. Když mi mohli namasírovat ksicht. No a teď je tady zase ten, u kterého jsem chcípnul. Akorát tenhle má lepší barvě. No, machrovat budeš. Tak ty budeš machrovat. A co tohle? Au. Já radši vyházím všechny granáty. No už. No to už je po něm, jo. Jsem si říkal, proč změnil barvu. Že nějak schnil. No moc jsem toho nepozbíral, protože tam bylo málo nepřátel. Což je dobrý, rychle budu pokračovat dopředu. Protože tam to bylo docela úmorný, jak tam bylo furt další a další a další furt dokola, další nepřátelé, nebo respektive ty samý furt dokola. Tak tady to aspoň někam pokračuje. Nahoru nemůžu. Starý známej, mám pro tebe dárek, pojď. Jak se ti líbilo, dám ti ho ještě jednou a teď tady mám druhý. No tak ty jsi blbej. Kuře, co tam nechám? Kdybyste tady něco vymýšleli. Ne, on se zastaví přímo v tom kuřeti, abych... On mu to nic neudělalo. Já jsem na něj tak hodnej, že mu tady podávám sud do hlavy. Ale on ten druhý ani nepřišel, no. Takže i už s tím počítal, že tam přijde ten červený. Teď jsem si to sebral. Tak na, sakra vedle. Stůj. Jak? Máš to. Co ty tady děláš? Můžeme jít dál. Sapik. Tady přijede auto? Ne. Ale jo. A odkuchám je. Odkucháno. Odkucháno. Nevypadly z nich samopaly. Jak je to možný? Obě, jo, protože ty padají tady z toho. Z tohohle zeleného. Nebudu plejtovat cizí. Nebo vlastní vlastně samopal? Teď už jo. Vyměníme. Já? No, Míro milovně zabijím a on mě klidně chce taky zabíjet. Tak, doplníme. Kdo chce ještě nakrmit? Tohle bych si rozbil s dovolením, třeba tam bude kuře, ano. Jsem ani nečekal, že opravdu se tak stane.
Kolik mám nábojů? 5 ještě? Dobrý. A je ženský. Už natahovala. Už je tuhá. To bylo rychlý. Ne, nedávej mi ruku. Tak dalšího robota. Tady by jich bylo milion přece. A už tady žádný nebude. Tak se mi to líbí. Zbytečně mě nezdržujou. Tam jsem opal, asi už bude na nic. Tenhle meč bude lepší. Možná se ho vyměním do tenhle, tak. Má 4 seky a tenhle má 1 sek. To si vemu tenhle. Dva seky je mrtvej. Jo, dobrý. Tak se mi to líbí. Sakra. Takže mi to došlo, když jsem se netrefil. Já to tady rozmlátím. Sežeru. No, ještě jsem to tak udělal. A je, tohle nemám rád. No, mlátím o něj všechno, co tady najdu. Ještě ty granáty bych na něj mohl hodit. A tohle nesmím zapomenout, kdyby byla nouze, že tam mám žrádlo. Co kdybych ho prostě zmasil? No, nezmasím. Celou dobu chci hodit granát a ne, ono to nehodí a nehodí. Konečně. Kuře. Mňám, to nebylo kuře, ale taky to pomohlo. Hoď ten granát, sakra. No, hurá. Tak tenhle je vyřízený. Pokračuju dál, nezastavitelně. Cítím se na dohrání, na easy. Jsem tam minule neměl, ne? Nebo jsem to nějakou mlem odmáčk? Ježišmarja, už vím proč. Ono mi to řeklo, že mám hrát na normál. Tak to... Je tohle možný? Zrovna ve chvíli, kdy řeknu, cítím se na dohrání, tak mi to napíše, máš smůlu, hraj na normál. Je to normální, tohleto. To snad nemůže být náhoda už asi. No, tak to by bylo všechno. No. Tak je to sice ta konverze z automatu, že to vypadá stejně, akorát hůř trošku. Ale teda měl bych k tomu nějaký výtky. Za prvý ta grafika je docela ošklivá. A to je ale podle mě udělaný jenom proto, že to skonvertovali nějak lamácky, že to nepřekreslili, že si s tím nedali pořádnou práci. Protože to mohlo vypadat mnohem líp. Takže jedna věc je grafika. Druhá věc je, že to vůbec nevymakali. Třeba ty lavičky tam, já rozbiju lavičku a ona zmizí. Okamžitě zmizí. Kdyby třeba aspoň jenom zablikala a pak zmizela, ale ne. Ona prostě zmizí. Bez jakýhokoliv efektu. Nebo rozbiju dveře. Normálně se mají promáčknout, vylítnout třísky. Tady taky jenom zmizí. Strašně osekaný to je. A je to škoda, protože jako, jinak by to bylo fajn. A co se týká té normál obtížnosti, tak tam je docela otravný to, že je tam strašně moc nepřátel. Což by ještě nevadilo, ale strašně se musí dlouho zabíjet. A kor tam v tom dalším levelu, kde jsem byl, jak tam byly ty izolanty, jak jsem do toho bouchnul, ono to chvíli zablikalo a pak to bouchlo. Tak to byl level na dvě obrazovky nebo něco takového. A tam celý ten level chodili furt ty samý nepřátelé dokola a dokola a dokola. A furt jsem je musel zabíjet, oni 300krát upadli na zem, pak se zase zvedli a zase upadli a zase se zvedli a furt dokola. Tak to nebylo zábavné. No tady ta grafika těch sudů, no to je úplně vošklivý přímo.
No to, ale ten člověk, co teďka vykouk, ten zelený nahoře s týtmi, to vypadalo jako, že má úplně nějakou zkaženou grafiku. Takže nevím, teda to... Mně to připadá, jako kdyby vzali grafiku z automatu a převedli strojově do jedné palety. Mnohem jako chudší. A pak to vypadá takhle hnusně. Když tu paletu nějak nenastaví předem a neupraví tu grafiku k tomu, že jo? No, takže jako... Za mě moc dobrá hra to není. Teda jako na automatech je to dobrá hra, možná ještě na nějaký jiný platformě. Ale tady je to teda jako i průměr, no. Hratelný to je, ale na ten... aby to mělo smysl hrát, tak musíte hrát na normální obtížnost. Ta obtížnost bych řekl, že je v pohodě. Ale ta hratelnost, ta je horší teda, no. A ta zábavnost. Stejně tak to házení granátů. To funguje tak, že vyskočím a když jsem asi úplně v té největší vejšce, tak musím zmáčknout v obě tlačítka najednou. A když se mi to přesně tam nepovede, tak to prostě nic neudělá a nehodí to. A to zrovna tuhle věc potřebuji házet, když jsem hodně v nebezpečí. Tak by vůbec přece nic nevadilo, kdybych to hodil, když bych byl kousek nad zemí, jenom prostě ve vzduchu, kdekoliv. A nemusel úplně přesně zmáčknout v obě ty tlačítka. Takže tohle to je takový horší, no. No, takže škoda. Špatná konverze, podle mě to je. Furt je to hratelný, ale hezký to není a zábavný taky moc ne. No. To je asi, co bych k tomu mohl říct. Takže já to vypínám a půjdu losovat něco dalšího na další hraní příště. Tady mám ještě starý losovadlo, který musím vyčistit. Takže odsaď Mega Drive vemu Punishera. Potom tady odečtu posílení platform. A vylosuju platformu. Ze který budu losovat hru. Tak co pak to bude? A bude to Amiga. Tak to si zase počkáme. Takže to máme tady Amigu. Tak a než se to naplní, tak můžu říct, že tady na tom odkazu se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Díky tomu získat tady odznak pod kameru s vaší přezdívkou a nějakou schopností. Zároveň si vybrat platformu, kterou posílíte. A ta se bude častěji losovat. A nebo si můžete vybrat hru na přání, kterou zahraju bez losování. A teďka budu čekat, než se to tady zase naplní. A tentokrát se podívám, jestli je vytížený procesor. Já už to asi nestihnu. Správce úloh, výkon, procesor a jede něco na 100%. No má štěstí tady. A už to nejede. Už to zmizlo. No tak já nevím. No, každopádně je to tady, můžeme losovat. Tak co pak to bude za hru? Police Quest in Pursuit of the Dead Angel. Police Quest, to mi něco říká, ale nikdy jsem to nehrál. Myslím si, že je to nějaká adventura. Takže nevím. Jo, počka, ale to bylo na PCčku, ne? Že by nějaký předchůdce byl ještě na Amize. Ale adventura, tam bude 1000 ikonek, seber, táni, zmáčkni, mluv.
A neudělám nic, jestli je to takhle teda. A ještě ke všemu adventura, kde se musí zapojovat zásuvka na prase. Tak tam taky neudělám nic, ani kdyby to nemělo těchto milion tlačítek. Ale třeba je to něco jiného a není to vůbec adventura. Ale to se dozvíme příště. Podle mě to bude adventura. Že by se takhle úplně stejně jako Police Quest jmenovala úplně jiná hra, to se mi nějak nechce věřit. Akorát ten další název je tam nějaký divný, nějaký mrtvej anděl. Jo. No něco s policií. Nějaká vražda asi. No uvidíme. Uvidíme.